Českou politiku čeká kritický týden. Vláda bude dnes jednat o prodloužení nouzového stavu. Ve čtvrtek jde návrh do sněmovny. A komunisté, klíčoví pro Andreje Babiše, už avizovali, že návrh nepodpoří. Vládě bude muset pomoci opozice. Ministr vnitra Jan Hamáček už řekl, že pokud nouzový stav skončí, Česko se ponoří do ještě většího zmatku a chaosu. A aby toho nebylo málo, ještě máme krizi ústavní. Na podzim jsou volby. A my kvůli rozhodnutí ústavního soudu nevíme, podle jakého klíče se budou hlasy sčítat. Ve studiu vítám Jiřího Ovčáčka, mluvčího prezidenta Miloše Zemana. Přeji vám dobrý den. Dobré ráno. Jaká byla cesta? Šlo to, ale přiznám se, že Praha trošku připomíná sibiřské město v rozpuku zimy. Ano, ale zase je to zimní pohádka a máme to jenom na chvíli, i když ty teploty naznačují, že to sibiřské město možná v Praze zůstane. Mrazivý je ten pohled na českou politiku. Tenhle týden bude skutečně dramatický, prodloužení nebo neprodloužení nouzového stavu. KSČM avizovala, že nouzový stav nepodpoří. Jak by se podle prezidenta Zemana měla zachovat opozice? Měla by podpořit ten nouzový stav a jeho prodloužení? Určitě ano. Je třeba jednat o této věci, je třeba jednat o prodloužení nouzového stavu. To je samozřejmě také úlohou vlády, aby o těchto věcech jednala s opozičními stranami. A v zájmu státu a v zájmu ochrany zdraví by opoziční strany měly vyjít vládě vstříc. Jsme na jedné lodi, tady není přetahovaná o volební preference, tady jde o zdraví lidí. To znamená, jde o určitou státotvornost, jde o přístup, který znamená, že budu pracovat ve prospěch celku. Samozřejmě situaci komplikuje to, že na podzim budou volby, tedy budou-li. Ale v každém případě volební kampaň by měla jít v některých situacích stranou a v takové situaci jsme už vlastně rok. No ale přesto, právě jak naznačujete, v případě, kdy politické půtky dostanou přednost, tak jak by prezident reagoval, kdyby nouzový stav nebyl prodloužen? Má vůbec nějaké možnosti, jak může do toho dění zasáhnout? Prezident republiky může zasáhnout velmi významným způsobem. Ten samozřejmě není některá kodifikován, ale je to možnost, jak si vstoupit do jednání s jednotlivými politickými hráči, diskutovat s nimi a třeba i přesvědčovat o změně přístupu. V tomto měsíci, ještě v únoru, pan prezident má v plánu schůzku s panem premiérem. Ta se patrně uskuteční o tomto víkendu, ale je také v plánu setkání s panem předsedou Bartošem a s panem předsedou Fialou. To znamená, prezident republiky bude jednat s jednotlivými hráči na politické scéně nejenom o boji s pandemií, ale také jistě o vzniklé krizi po rozhodnutí ústavního soudu. Já si tak jen říkám, že ono to končí 14. února. Jestli i tady to nejde třeba nějakým. Samozřejmě, toto je věc především vlády, aby o této záležitosti jednal. Ale prezident republiky je pojistkou v případě prohlubující se krize. Pan prezident již několikrát přispěl k nalezení řešení. To je úloha prezidenta republiky, ale primárně musí jednat vláda a vláda musí jednat s opozičními stranami. A tady je třeba, aby opoziční strany se trošičku oprostily od toho předvolebního klání, od onoho pověstného antibabišismu. Tady jde o republiku a její občany. Tady nejde o to, jaké budou volební výsledky. Podíváme-li se na pozici muže, který by měl stát a stojí v čele boje s pandemií, což je ministr zdravotnictví Jan Blatný, tak prezident avizoval, že by na jeho místě viděl Romana Prymulu. Měl by tedy ministr skončit? Myslíte si, že to je vhodné? Tak. Určitě ode mě neuslyšíte jakoukoliv výzvu k rezignaci pana ministra Blatného, ale určitě také zazní, že od počátku má pan prezident názor, že ministrem zdravotnictví měl zůstat pan profesor Prymula. Je to odborník na svém místě, ale toto je plně věc pana premiéra. Tady se objevilo plno spekulací o různých výměnách. Já bych vyčkal v tomto směru setkání pana prezidenta s panem premiérem. Je to předně věc předsedy vlády, nikoli prezidenta republiky. Ale dodávám to B, pokud by byl navržen pan profesor Prymula, jistě by to pana prezidenta potěšilo. Pan Prymula se k tomu ale nestavil příliš pozitivně, říkal, že to není pro něj vítaná pozice. Existují i nějaké další varianty, které by případně pan prezident doporučil? Napadá mě náměstek fakultní nemocnice v Motole Martin Holcát, ministr Rusnokovy vlády. Objevují se různá jména, ale to jsou opravdu jenom spekulace. Upřímně řečeno, není se čemu divit. Ono dneska být ministrem zdravotnictví není jednoduchá pozice. To je člověk, který se dostává nejenom do konfliktu, ale jakýmsi otloukánkem. Ať udělá cokoliv, tak ho někdo zkritizuje. Takže to není jednoduchá záležitost, ale znovu říkám, teď není na pořadu nějaká výměna. To je věc, která se týká přímo vlády, přímo předsedy vlády. Ale stanovisko pana prezidenta je jasné a podpora pana profesora Prymuly je také jasná. Vrátím se zpět k tomu dnešku, co vlastně říká pan prezident na rozhodnutí vedení Komunistické strany Čech a Moravy nepodpořit nouzový stav.
Pan prezident je toho názoru, že je nutno pokračovat ve stávajících opatřeních už vzhledem k tomu, že je zde britská mutace viru. To je rozhodnutí KSČM, které může mít různé příčiny. Zaznamenal jsem jeden výrok, že teď je řada na ostatních opozičních stranách. Možná to přispěje nakonec paradoxně k zlepšení komunikace mezi vládou a ostatními opozičními stranami. Je důležité, že probíhají už ta jednání a že probíhají jednání, která jdou i třeba do určitých detailů. Týká se to třeba otázky návratu dětí do škol, ale především to chce zodpovědnost a méně sobectví. Jsme včera viděli vlastně to pozdní večerní jednání v Průhonicích u Prahy, kde došlo tedy k setkání opozice a premiéra Babiše. Když člověk nebude spekulovat, ale říká si dobře, tak Komunistická strana Čech a Moravy nepodpoří prodloužení nouzového stavu, to znamená do jisté míry v téhle stěžení události nepodpoří vládu Andreje Babiše. K tomu se můžeme dostat dál i směrem třeba k toleranci vlády. Co by se dělo, kdyby KSČM vypověděla tu nepsanou dohodu o podpoře vlády Andreje Babiše? Existuje a připouští pan prezident i třeba, že by se do hry vrátila úřednická vláda? Je i tohle na začátku února nějaké téma, kterým se v rovině čisté teorie, nikoli v praxe, ale čisté teorie zabývá? Tak je třeba si uvědomit, že v případě, že by KSČM vypověděla toleranci vládě, tak se vlastně ještě v tu chvíli nic neděje. To je jasné. Muselo by dojít k nějakému hlasování o vyslovení nedůvěře vládě. To už by byl zásadní krok a v takové situaci by samozřejmě nastoupila významná úloha prezidenta republiky. Ale to je krok 55. V takové situaci ještě vůbec nejsme. V každém případě rozhodně by bylo velmi nezodpovědné, aby v době probíhající pandemie a nástupu britské mutace se měnila v České republice nějakým razantním způsobem vláda. Prezident republiky je zvyklý věci řešit, takže kdyby k tomu došlo, tak samozřejmě tu situaci řešit bude, protože prezident republiky jmenuje předsedu vlády a jmenuje ministry. Ale to je věc, která by opravdu ničemu nepomohla a ve výsledku ve volbách by všechny poškodila, nejenom vládní, ale také opoziční strany a možná by dala šanci novým subjektům, které se nedostaly do takových situací. Ale říkáte, že pan prezident je připravený tyhle věci řešit, to znamená, že do jisté míry už je připravený na tuhle variantu a je schopený řešit. Pan prezident je připraven vždy na všechny varianty, je to šechista. Hlavní událostí minulého týdnu bylo rozhodnutí ústavního soudu, který zrušil část volebního zákona. Parlament má jenom pár měsíců na to, aby se vytvořil nový model. Prezident Zeman se pustil, řekl bych, do velmi ostré diskuze s předsedou Rycheckým. Prohlásil, že destabilizuje politiku. A vybavujete si ten moment, kdy se pan prezident dozvěděl o tom verdiktu ústavního soudu a jaká byla ta bezprostřední reakce? Tak rozhodně neočekávejte, že budu vyprávět o nějakém rozčílení nebo rozhoštění. Ne, mě zajímá ta reakce. Ale reakce byla velmi věcná, budeme muset situaci řešit. A budeme muset počítat s těmito novými podmínkami. Pan prezident jasně v tom dopise, který zaslal soudcům ústavního soudu, varoval před tím, co může nastat. Ta situace reálně nastává. Dovolím si poznamenat, že mě ústavní soud trošičku připomíná onu známou pověst, jak císař Nero zapálil Řím, u toho drnkal na liru a těšil se, jak vybuduje Řím nový. Až takhle? Víme, jak to dopadlo jak s císařem, tak se Římem. A když vidíme a slyšíme ona vyjádření k té změně, k tomu škrtu ve volbách, ke kterému došlo, tak to trošičku tu situaci připomíná, že budeme mít něco nového, lepšího, ale může také nastat velký zmatek. Ukazuje se, že bude velký problém v tom, že nejenom velké a malé strany budou těžko hledat shodu. Ale je tady taky potíž v tom, že senátoři budou vlastně rozhodovat o tom, jak se bude hlasovat do sněmovny a budou také hlasovat o tom, jak budou voleni poslanci. Takže to je velmi složitá situace. Pan prezident je samozřejmě připraven přispět k nalezení řešení, ale nebude to vůbec nic jednoduchého. Jak zaznělo a mnohokrát zaznělo i z jiných úst, to rozhodnutí přišlo pozdě a to je ten největší problém. No a jak si ho pan prezident vysvětluje? Přeci jenom ta zkušenost s Pavlem Rycheckým, který stojí v čele ústavního soudu, je letitá, byli blízcí spolupracovníci, tak má nějaké vysvětlení, proč k tomu došlo, proč k tomu došlo teď zrovna? To vysvětlení by musel podat sám Pavel Rychetský, zatímco zaznělo, neznělo příliš přesvědčivě, včetně slov o tom, jak to bylo pečlivě připravováno a tak dále, proto 3 roky. Je to samozřejmě velký zásah do politické situace, do ústavního systému. Nebude jednoduché z této situace vyjít a nalézt řešení. Upřímně řečeno, paradoxní na tom je, že právě lidé, kteří dnes nejvíce křičí,
jak je to báječné, že konečně bylo škrtnuto to dědictví, tak proto to dědictví tenkrát hlasovali. Například KDU, ČSL, Petr Pithart, Pavel Rychetský. To jsou lidé, kteří tenkrát podporovali zvolené řešení. Teď nám hrozí reálně to, že prostě budeme mít nestabilní vlády. Ale dodal bych ještě jednu věc, co si neuvědomili tvůrci toho velkého škrtu. Ona tím nesmírně vzroste úloha prezidenta republiky. To znamená, že přímo zvolený prezident republiky díky rozhodnutí ústavního soudu, a to se týká i toho budoucího, bude mít velkou úlohu, protože budou-li nestabilní vlády a budou-li se neustále měnit, protože se budou neustále přeskupovat koalice, vypovídat se dohody, tak to je úloha prezidenta republiky. To je další důsledek, který tady je. To znamená, paradoxně ti, kteří nejvíce kritizují prezidenta republiky, že je aktivním prezidentem republiky a vstupuje do politického dění, se teď radují z rozhodnutí ústavního soudu, aby později patrně zaplakali. No, v té souvislosti napadá, když to všechno dobře půjde, což je to velké když, to znamená, když se dohodnou ta pravidla a budou na podzim regulární volby, tak pana prezidenta čekají ty volby jedny v téhle souvislosti a když to dobře půjde, tak pak to další už se bude týkat jiného prezidenta. V té souvislosti mi napadá, protože máme zde rok 2021, čas běží strašně rychle, za 2 roky pan prezident Miloš Zeman již nebude prezidentem republiky. Co vy uvažujete o té dráze po vykonávání funkce mluvčího? Už máte tu vizi? Přeci jenom vy jste člověk systematický, tak předpokládám, že na tuhle vzdálenou budoucnost se chystáte. Právě protože jsem člověk systematický, tak vůbec nic neplánuji. Vážně? V životě se mi to vždycky vyplatilo. Když začnete něco plánovat a začnete něco složitě budovat, tak se vám to většinou zhroutí. To ostatně vidíme i u rozhodnutí ústavního soudu. To, co bylo složitě budováno a co fungovalo, již teď neexistuje. Takže když řeknu 8. února 2023 Jiří Ovčáček, tak tam zatím není žádný plán, co budu dělat. V diáři není napsáno, co budu chtít dělat, kde budu něco chtít dělat, koho budu oslovovat. Já se nechám překvapit a určitě to bude něco zajímavého. Tím jsem si jediným jist, ale zajímavých prací už jsem v životě dělal hodně, takže netrápím se tím. Tak ať je to co nejzajímavější a děkuji vám mnohokrát za to, že jste dnes ráno k nám dorazil mluvčí prezidenta republiky Jiří Ovčáček. Díky moc. Také děkuji, krásný den.